No ahoj, já se s váma chci podělit. Ona vznikla taková krásná spolupráce s Vrboveckou školou, kde mám kamarádku, která vlastně učí děti. A nicméně já jsem těm dětem nahrála video, že když by chtěli, tak by mohli indickým dětem napsat pohled nebo dopis a já jim ten dopis osobně předám, vlastně až tam poletím. No ale nicméně získalo se mi do rukou 18 krásných dopisů. 18 krásných dopisů z Vrbovecké školy v České republice, které já vlastně povezu do školy ve Spiti v Indii. A my s těmi indickými dětmi vlastně budeme na tadyhle ty krásné dopisy spolu odepisovat. Tak to mám maximálně obrovskou radost a moc se na to těším, protože to bude fakt hrozně zajímavý. Fakt to bude hrozně zajímavý. A pak vám i natočím vlastně video. Někteří z vás jste mě přispívali na kreativní materiál pro děti v Indii, tak já se s vámi pak podělím, co jsme spolu koupili. Tak moc děkuju. Zatím, papa.